Ten si zvolil meč. Jedna, dvě, tři, čtyři. Výborně. No, takže nyní Rikis Brakus. Až mu ji bouchnu, tak mu vyjede z nosu pavouk na lyži. Pavouk na lyži. No tak ten si zvolil opravdu malou zbraň dřevec. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Výborně. Takže pan Šmojmír úspěšně složil zkoušku a nyní bude pasovat na rytíře. Toto právo si vyhradil princ William. No a co se vám nelíbí, Brakusy? A jak by byste opasoval? Tak to raději necháme, jak to je. Abych si dokázal poradit, Herolde. Zase žádná zábava. Vůbec ne. A já poprosím zde přítomné, aby v tuto slavnostní chvíli povstali. Přijmi tyto rány s pokorou a bez odplaty a již žádné jiné. Jako panoš si poklekl a nyní jako rytíř povstaň. Kubo, sedej hned, čo? A nyní se vše připravuje na hlavní kání dnešního turnaje. Ve středověku se toto nazývalo tyost, my tomu budeme říkat dřepcový souboj.